Vážení posluchači, tuto dobu jste byli zvyklí na pořady s našimi hosty. Jenomže dostával jsem v průběhu času poměrně dost mailů s dotazy, co to vlastně je hnutí Zeitgeist, o kterém se posluchači, někteří z vás, doslechli a nevěděli, co to je. A tak jsem se rozhodl udělat nový typ pořadu s vaší interakcí ve druhé části, tedy stejně jako když tady jsou hosté, ovšem bez hostů, jenom se mnou. Takže se podíváme, co to je hnutí Zeitgeist. Původně to Zeitgeist znamená německý duch doby. Anglický název je The Zeitgeist Movement, ve zkratce se tomu říká TZM, a založil ho toto hnutí počátkem roku 2009 režisér Peter Joseph ve spolupráci se Stevem Jacobsem, novinářem, krátce po zveřejnění dokumentárního filmu Zeitgeist Addendum. Posláním tohoto hnutí je šířit osvětu o problémech a nedostatcích současného společenského zřízení a zároveň představit jednu z možností alternativ systému zdrojové ekonomiky. Ve svém programovém prohlášení hned po vzniku zakladatel uvedl, že toto hnutí bude apolitické, nebude podléhat žádné z existujících politických ideologií a v současné době nespolupracuje s politickými stranami ani se zájmovými skupinami, které podporují současný politický, ekonomický a kulturní systém. Toto hnutí však není ani náboženské, protože odmítá dogmatický světový názor, prosazovaný současnými náboženskými organizacemi a sektami. Tato slova jsou uváděna od počátku tohoto hnutí. Podle nich hnutí není ani ezoterické, neboť odmítá jakékoliv pseudovědecké vidění světa, které je založeno na vytváření dojmu vědeckosti, ale zároveň hnutí Zeitgeist nedodržuje průměrné vědecké postupy. Z těchto programových prohlášení tudíž zcela zřetelně vyplývá, že příznivci tohoto hnutí jednak zcela odmítají ezoterický pohled na svět jako na pseudovědecký, ale zároveň naprosto odmítají uznávat běžné a zaběhlé vědecké, ekonomické, kulturní a společenské zvyklosti, včetně klasického vnímání politiky, jako společenské vědy, ovlivňující současný svět. Podle hnutí Zeitgeist je například ezoterika pouhým vytvářením dojmu vědeckosti, což však plně koresponduje s jinými vědeckými směry ve světě všeobecně uznávanými. Takže lze říci, že Zeitgeist odmítá vše, co tvoří současnou společnost tím, čím je. Jak jsem řekl, pokud přeložíme německý název hnutí, znamená to v podstatě ducha doby. V programovém prohlášení se zároveň uvádí, že Zeitgeist není nacionalistické, rasistické ani sexistické, protože odmítá teze o nadřazenosti jednoho národa, etnika, státu nebo pohlaví nad druhým, stejně jako odmítá xenofobii, šovinismus nebo přehnaný patriotismus. Naopak prosazuje princip trvalé udržitelnosti a podporuje The Venus Project Jacka Freska. Podívejme se nejdříve na autora projektu Jacka Freska. Tento americký multidisciplinární vědec, filozof, sociolog, architekt, designer, sociální inženýr, pedagog a futurolog se narodil 13. března 1916 v New Yorku. Je mu tudíž více než 100 let. A jak je všeobecně známo, současné elity využívají všechny špičkové lékařské objevy udržením velmi vysoké dlouhověkosti, a to i používáním dětských životně důležitých komponentů, a nejsou přitom výjimkou ani dětské oběti pro jejich získávání, například orgány.
Současný establishment tyto názory a poznatky sice označuje jako konspirace a bláhovosti, ale podíváme-li se na věk současných vládců světa, tedy příslušníků nejbohatších rodin světa, bankéřů a monarchů, zcela jasně nám vyplývá, že ve vysokém věku těchto lidí něco nehraje. Například máme tady více než stoletého Davida Rockefellera, britskou královnu či bývalou královnu Holandska, nebo miliardáře Sereše, Rothschilda. Ti všichni patří ke špičkovým iluminátům a dosahují velmi často více než stoletého věku. A nyní tento věk srovnejme s freskem. Ten je taky 101 letý. Dalším velice důležitým faktem je i jeho záběr činností a odborností, které by se daly srovnat s velikány renesance, například s Leonardem da Vinci. Ani to v současném světě velmi úzké a vysoce profesionálně založené specializace v různých oborech vůbec není přirozené. A nyní se podívejme na to, co fresko prosazuje a co Zeitgeist podporuje. Nakonec to i samotní představitelé tohoto hnutí svými slovy potvrzují. Takže podívejme se na projekt Venus Project. Tento proces začal Jack Fresco realizovat společně s bývalou portrétistkou Roxanou Meadows na Floridě v roce 1975. Projekt má dvě části a pozorně poslouchejte, jak se jmenují. Ta první část projektu nese název Budoucnost podle designu, anglicky Future by Design, ale ta druhá část je rozdělena na společnost Venus Project a společnost Globální vize, anglicky Venus Project and Global Cyber Visions. Nepřipomíná vám to něco? V tomto projektu se autor snaží ukázat světu, že by společnost dokázala fungovat bez peněžního systému, který je podle něho původcem všech problémů dnešní doby. Podle hnutí Zeitgeist, neboť toto hnutí se z názory Freska stotožnilo a vehementně je prosazuje, tak tímto původcem těch peněz je násilí, války, znečišťování prostředí, otroctví a zkrátka vše, co současné lidstvo trápí. A je to zaviněno jen a jen penězi a touze po jejich získání, uvádí v projektu Fresco. Podle této teze již nyní lidstvo disponuje technologiemi, kterými by hnutí Zeitgeist, pokud by tyto myšlenky ovládly lidstvo a vládl by na světě podobně, jako to chce NVO, dokázalo zajistit dostatek všeho a pro každého. Jedinou překážkou, uvádí Fresco, uvedení této praxe a technologií je sociálně-ekonomická stavba naší společnosti, tedy peníze. Podle Freska a podle něho totéž papouškují čeští příznivci hnutí Zeitgeist, by vše, co by lidé potřebovali, mělo vycházet nikoliv z jejich potřeby, nýbrž ze závislosti na planetárních zdrojích. Navíc by vše bylo řízeno zcela automatizovaným systémem, takzvaným počítačovým algoritmem. Vysvětlím. Lidské práce by již nebylo potřeba. Vše by se dělo, podle Freska, díky naprogramovaným počítačům a lidská práce by se skládala pouze z kontroly programů, protože i případné poruchy systému by vyřešil další počítač a další program. Peníze by potřeba nebyly, neboť vše by bylo řízeno ekonomikou založenou na zdrojích planety, potřebách lidstva a životním prostředí. Podle mimo jiné i futurologa Freska by člověk v tomto systému dostával vše, co by potřeboval ke spokojenému životu. Co tato teze ve skutečnosti znamená? Všichni víme, že ropa valem ubývá. Zatím se automobilový průmysl bez ní neobejde, i když jsou teze, že existují například motory na vodu. Ale světové globální síly, které mají svou moc založenou především na vydírání světa ropou, brání i za cenu zabití vynálezců,
aby se tyto motory a jiné vynálezy dostaly do běžné výroby. Ale vraťme se teď k ropě. Pokud by vládl na světě systém Zeitgeist, podobně jako o to usiluje NVO, znamenalo by to, že by automobilový průmysl byl zredukován na kost. Auta by se vyráběla pouze pro špičky, protože podle této teze lidé k životu auta přece nepotřebují, a tudíž by je neměli, a planetární zdroje surovin by se tak ušetřily. Není to něco podobného, jako snaha iluminátů zredukovat lidstvo na onu zlatou miliardu a ještě lépe na půl miliardu otroků pracujících pro vládce z nového světového řádu? Vraťme se ještě jednou k projektu Venuše. Je ve své podstatě založen na efektivní produkci a poskytování volného přístupu k ní bez nutnosti zaměstnání jako způsobu získávání peněz. Ke zjišťování nabídky a poptávky v tomto systému nejsou proto používány peníze a cenový systém, ale přímé digitální sledování poptávky lidí a nabídky plně automatizovaného průmyslu. Toto je uvedeno v projektu Venuše. A tak se podívejme na dopady výše řečeného. Dejme tomu, že by přestali existovat peníze. Lidé by dostávali vše, co potřebují životu. Za co? Kdo by o tom, co komu dát, měl rozhodovat? Počítač? Velký bratr? Jednou ze zásadních tezí iluminátů, a například již ve Švédsku se na jejich model pomalu najíždí, je bezhotovostní platební styk. Lidé zkrátka peníze mít nebudou. Vše si budou muset kupovat pomocí karet, tedy kreditek. Tím se stanou naprostými otroky vládců. Stačí totiž potom jeden jediný klik. A člověk si nekoupí ani vodu, ani chléb a chcípne hlady. Vody, byť jedovaté, se bude moci napít z potoka nebo řeky? Eventuálně. Jeden, vážení, jediný klik. Toto je cíl iluminátů k zotročení lidstva, jak jsem řekl, ve Švédsku se na to již najíždí. A Zeitgeist a fresko uvádí jako příklad město. A tak se na něj podívejme. Podle freska jsou města navržené jako organismus, schopný přenášet data počítačovou sítí a produkty soustavou vlaků, automatické městské hromadné dopravy a potrubní pošty. Průmysl a města jsou navržena k efektivnímu využívání změřené nosné kapacity prostředí, tedy k odstranění nedostatku, který by si jinak vyžádal zavedení systému práce, odměn, obživa a tudíž cen. Vysvětleme si tento odstavec. O tom, že by se lidem pravděpodobně vzala auta, aby se ušetřila valem ubývající ropa, již byla řeč. Ale ani zde se s nimi nepočítá. Prostě by nebyla. Protože se tady počítá pouze s hromadnou dopravou a vlaky. A víte, co znamená efektivní využívání změřené nosné kapacity města? No, nic jiného, než to, že by lidé byli fakticky zbaveni svobodné vůle si vybrat, kde budou chtít žít. Počítačem totiž bude spočítáno, kolik lidí se do města vejde, aby mohli pohodlně cestovat o němi hromadnými dopravami, aby vlaky stačily do města dopravit vyrobené zboží a aby potrubní pošta stíhala lidem předávat další a další příkazy spolu s objednaným zbožím. Chceš bydlet právě tady? No máš smůlu, holenku, jsi nadpočetný. Půjdeš žít na druhý konec světa, protože tam je volná kapacita. Jo, že to je za polárním kruhem? A koho to zajímá? Budeš tam žít? Nebo si klidně a svobodně chcípni? Tady pro tebe místo nebude. Je to přes kapacitu města. Ano, vážení, i toto je projekt Venuše. Jacques Fresca k tomuto projektu z roku 1975 s největší pravděpodobností inspiroval Garrett Hardin esej Tragedy of the Commons z roku 1968.
Česky to lze doložit jako tragédie obecní pastviny. O co jde? Garrett uvádí příklad, že několik pastevců využívá velkou pastvinu pro svůj dobytek. Zpočátku se jim vede dobře a tak se jejich rodiny rozvětvují. Jenže pastevců přibývá, dobytka také, ale pastvina je stále stejná. Díl trávy se pro jednotlivý dobytčí kus postupně snižuje. Tím je dobytek hubenější, dává méně masa, to znamená je méně peněz a proto toho dobytka je potřeba více. A konec? No pastvina se zcela vyčerpá a neroste tam již nic, protože tráva je zcela množstvím dobytka zničená. Dobytek hlady pomře a lidé s ním také, pokud nepřejdou jinam. Ale to možné není, neboť každá pastvina již má svého majitele. A právě z této myšlenky vycházel nejen Fresco, ale i ilumináti se svým snížením světové populace. Ekonomové projekt Venus kritizují tím, že záměrně opomíjí ekonomickou kalkulaci. A co to je? Jedná se o rozdělování zboží, stanovení cen a tím i výši poptávky, aby odpovídala možnostem výroby a zároveň se tím decentralizuje trh. Podle Freska však projekt Venus nemá trh ani nedostatkové zboží, ale počítá s decentralizovaným fondem zboží průběžně produkovaného podle přiměřené naddimenzované a zároveň velmi variabilní výrobní kapacity. Podle Jacquese Fresca nejde o další ekonomickou či politickou ideologii, ale o důsledné využívání možností současných automatizačních a digitálních technologií podobným způsobem, jak tomu je již dnes daleko menší míře v některých japonských podnicích. Vidíte, z čeho Fresco vycházel? Z plně automatizovaných některých japonských podniků, kde člověk nemá žádnou hodnotu. Je používán pouze jako robot bez možnosti používat vlastní myšlení, invenci a inteligenci. A jak se v takovém japonském podniku žije? To nevím, nikdy jsem tam nebyl. Ale ze statistiky vím, že Japonsko je na prvním místě na světě v počtu sebevražd. A to jak u mladých lidí, tak i u starších. U těch mladých to je způsobeno tím, že v podobném systému zautomatizované výroby, kdy pracovník nebo zaměstnanec je ve funkci robota, jsou mladí lidé velmi rychle opotřebováni a vyhořeli. A protože nedokáží v takovém tempu pracovat, jiné místo nedostanou, tak sahnou k této poslední možnosti. A u těch starších to je zase jinak. Ti staří totiž v tomto odlištěném prostředí nechtějí být tím mladým na obtíž, protože tam je velmi malý důchod. A takto by měl vypadat svět podle Freska a Zeitgeistu. A opět si musíme vzít k ruce teze nového světového řádu. Mezi jejich hlavní cíle patří zlomit u lidí světa vůli k odporu proti otroctví. Proto se musí zničit školství, aby nevychovávalo chytré a přemýšlivé lidi, ale jenom tupce závislé na módních trendech, spotřebě a užívání si života bez jakýchkoliv životních cílů. Proto se musí namíchat evropská krev stupidními arabskými a černošskými nelidmi, aby se evropské obyvatelstvo dostalo na úroveň Arabů a Afričanů před 100 či více lety, kdy bylo přece tak snadné je oblafnout nějakými korálky a velmi lehce vykrádat jejich země. V Japonsku se o to snaží a proto vévodí sebevražedným světovým tabulkám. A toto chce pan Fresco a Zeitgeist doporučit.
Teze a myšlenky hnutí Zeitgeist jsou propagovány v sérii dokumentárních snímků zmiňovaného režiséra Petra Josepha, jaký jsem uvedl. A to ve snímcích Zeitgeist the Movie, Zeitgeist Addendum a Zeitgeist Moving Forward. Podívejme se v krátkosti na jednotlivé snímky. Zeitgeist Movie je snímek, který formou střihového dokumentu předkládá subjektivní pohled autora filmu na autenticitu Bible, ale i oficiální verzi o 11. září 2001 a poukazuje na vliv amerického federálního rezervního fondu, tedy Fed. Film má za úkol stimulovat zvědavost diváka a přimět jej, aby přemýšlel o vlastní víře a její funkci, možnou účast vlády USA na 11. září a o klesajícím statutu osobní svobody v USA vlivem zákonů přijatých po 11.9., jako je například Patriot Act, nebo o existenci a úkolech organizace Homeland Security. Film by měl podnítit diváky, aby se začali na svět dívat skeptičtějším pohledem, aby pochopili, že věci nejsou takové, za jaké je pokládá většina populace, a především nabízí způsob řešení, čímž by měla být vyšší úroveň poznání. Snímek Zeitgeist Addendum navazuje na předešlý film a je věnován především Fed, velkým americkým korporacím, ale i dalším finančním a vládním institucím a významně se věnuje náboženství. Autor vyvozuje, že vše je skorumpované, lidstvu škodlivé a je potřeba se všeho zbavit a nahradit něčím jiným, novým a lepším. A jako řešení je zde uveden právě Project Venus a hnutí Zeitgeist. Posledním zatím známým dokumentem režiséra Petra Josepha, o němž není možné nalézt jakékoliv bližší informace, prezentuje argumenty pro nutnost přechodu ze současného socioekonomického měnového paradigmatu. Zabývá se zde i takzvaným genetickým předpokladem, kdy jsou na základě genetiky vysvětlovány některé povahové a zdravotní deformace populace a tvrdí, že tyto problémy mají kořeny daleko hlouběji a že pro jejich odstranění je zapotřebí změna hodnotového žebříčku a vztahů ve společnosti. Autor se dále zabývá otázkou, kdo a jaký mozek vlastně ovládá onu neviditelnou ruku trhu. Vysvětluje, jak nyní trh funguje, kdo na něm profituje a kdo na něm prodělává a doplácí na něj. Nakonec film představuje nový koncept ekonomie založené na přírodních zdrojích, kde hlavní hybnou silou nejsou peníze virtuální hodnoty, nýbrž nerostné, energetické, lidské a i jiné zdroje. Hnutí Zeitgeist je založeno velmi sofistikovaně. Na jedné straně naprosto pravdivě a faktologicky mapuje současnou situaci, což zájemce přesvědčí o pravdivosti myšlenek, aby poté se stejnou, byť již jen zdánlivou a neověřenými fakty podloženou myšlenkou podsouvali zájemcům o toto hnutí. Hlavním cílem hnutí je, to jak už jsme si řekli, celosvětová osvěta. Šíření ideje nutnosti zásadní změny a seznamování lidí s konceptem zdrojové ekonomiky po celém světě. Hnutí Zeitgeist je mezinárodně organizované v takzvaných chapterech, buňkách. Tyto buňky dnes již existují v přibližně 60 zemích světa, včetně České republiky. Členové hnutí se snaží poskytovat informace o alternativních možnostech řešení současných problémů. K ovlivňování dalších lidí využívá nejen webové stránky, ale i pořádá přednášky. Podle stránek tohoto hnutí je upřednostňování neustálé získávání vyššího poznání, přičemž zásadně svým příznivcům doporučují,
aby se nesnažili žádnými politickými akcemi, a to ani v písemné formě na sociálních sítích, ani například demonstracemi a jiných nátlakových akcí, působit na naše politiky se snahou o změnu směřování našeho státu v současnosti. I když zásady hnutí Zeitgeist hovoří o myšlenkovém pochodu a nenásilí, mnoho jejich příznivců a členů se chová naprosto odlišně. Jakmile se dostanou do debaty s lidmi, kteří tomuto hnutí nefandí a nevěří, stanou se z nich naprosto stejní agresivní jedinci, neuznávající jiný názor, naprosto stejně jako členové jakékoliv sekty. Podívejme se nyní na velmi zajímavé srovnání myšlenek hnutí Zeitgeist a tezí iluminátů. Zeitgeist prosazuje bezpeněžní svět, kde by lidé dostávali vše, co by k životu potřebovali. Znamená to jediné. Musel by existovat někdo, kdo by rozhodoval o tom, co kdo obdrží, jakýsi rozdělovač životních potřeb, od potravin přes oděvy až po spotřební zboží. Jakmile však existuje instituce, která by fakticky rozhodovala o životě obyvatel, zákonitě by muselo docházet ke korupci. A to je to menší zlo. Horší by bylo, jak tvrdí zakladatelé myšlenek Zeitgeist, že by se vše vyrábělo s ohledem na surovinové zdroje planety. Což znamená, že by někteří dostávali více, to by byli opět ti vyvolení, a ti ostatní, tudíž většina lidí na Zemi, by dostávali pouze tolik, aby přežili. Co by to znamenalo? Lidé planety Země by se fakticky stali otroky, kteří by byli zcela závislí na těch, kdož by rozdělovali dávky. A nyní se podívejme na teze iluminátů. Ti razí, že zpočátku se zruší pouze hotovostní styk, tedy že se zruší peníze jako platidlo a změní je pouze do jakési virtuální podoby. Jak už jsem říkal, jako první stát se k tomu již mílovými kroky blíží Švédsko. Pokud by ilumináti ovládli tento svět, toto opatření by zavedli po celém světě. Znamenalo by to, že lidé by museli tvrdě pracovat, ale za svou práci by dostali pouze možnost platit za tovar kartami. Těm, kterým by se další opatření nelíbila, tak by se stali nevhodnými. Co by se s nimi stalo? Jednoduše by se jim karta zablokovala. A takoví lidé by buď zemřeli hlady, anebo by si museli opatřovat potravu násilím a skončili by buď ve vězení, ale spíše na popravišti v rámci odlidnění planety. A teď mi, vážení, řekněte, jaký je rozdíl mezi oběma směry. Já se domnívám, že žádný. A další věc. Mluvil jsem o automobilech. Co je podstatou vývoje člověka a vývoje techniky? Je to touha po poznání vyrobit něco nového, důkladnějšího, lepšího, vymyslet další a další vynálezy? To je jenom jedna polovina. Ta druhá polovina je, proto existují patentové úřady, že když někdo vymyslí a prosadí nějaký skvělý vynález, tak potom za něj dostává mnoho a mnoho peněz od všech, kteří ten vynález budou vyrábět, prodávat a užívat. To znamená, že peníze jsou hnací silou pokroku. Vraťme se do města budoucnosti podle freska. Ta by měla být koncipována podle surovinných zdrojů a možností, například dopravních či zásobovacích. Znamená to, že by manipulovali s pohybem lidí. Ilumináti chtějí města rušit, protože by jich nebylo potřeba, bylo by málo lidí. Vždyť by podle iluminátů mělo žít v konečném důsledku na Zemi kolem té 1 miliardy, jak jsem řekl. A celá řada měst, která stojí surovinové zdroje, by byla naprosto zbytečná. A rozdíl
Jedni by šoupali s lidmi jak s dobytkem podle potřeby, ti druzí by je rovnou nechali vymřít. Jak je v tom rozdíl? Je to prašť jako uhoď. Podle Freska by zpočátku musela ekonomika projít postupnou změnou, aby měla na nezadatelný příjem pro lidi. To znamená, že by každý člověk od narození dostával od státu určitou částku peněz bez ohledu na to, zdali jako dospělý pracuje či nikoliv. Vždyť je přece v plánu veškerou lidskou práci zautomatizovat tak, že by byla zbytečná a lidé by pracovali jenom ti, kteří by měli práci jako koníček. Na to, aby tuto tezi ekonomika zvládla, by příslušníci Zeitgeist například zrušili soukromé vlastnictví zpočátku, než by dostali se do toho ideálního stavu. A za vše by se musel platit pronájem. Uvedu příklad. Například by si někdo koupil už dříve dům či pozemek. Ale kromě daně, která se musí platit i dnes, by podle Zeitgeistu musel ještě platit nájem za vlastní pozemek. A to nemalý. A v důsledku by to vedlo opět k masivnímu globálnímu chudnutí lidí. Platit by totiž museli nájemné za vše, co by vlastnili. Protože tvrdí, že nepatří lidem tato země. Tato země patří zemi. Pozemek nepatří soukromým vlastníkům, korporacím ani státům. Ten pozemek tady byl před nimi, tudíž patří zemi. Země kouly. A proto by z toho měli všichni, kdo to užívají, platit nájem, aniž by sebral ohled na to, zdali si to koupili, či zdali si to nekoupili. Ilumináti ale usilují o to též. Rozdíl v tom není. Již nyní jsme svědky, jak převážně střední třída všude po světě postupně chudne. Uměle se zvedají daně, uměle se zvedají ceny. Podívejme jen na zcela nesmyslné ceny bytů a nemovitostí. Takže střední třída musí dílem více pracovat, aby si udržela obvyklý standard, nebo se její reálný příjem snižuje. A to je právě ono globální chudnutí světa. A rozdíl? Podle mě v tom žádný není. Svět, o který usilují jak ilumináti, tak Zeitgeist, by se stal právě tím světem, který popisoval ve svých dílech již Karel Marx. I on však věděl, že jeho idea naprostého komunismu odporuje biologickým zásadám vrozeným každému živému tvoru a proto o bezpeněžní společnosti, tedy o komunismu v pravé podobě, kde každý bude mít, co potřebuje, psal jako o hudbě daleké minulosti. Potlačení touhy po vlastnictví je v praxi téměř nemožné evoluční cestou, tedy nenásilnou výchovnou činností a dosažením vyšší úrovně myšlení u společnosti. Každý živý tvor má vrozenou, biologicky vrozenou vlastnost bránit svůj majetek, ať už se jedná například o vosí hnízdo či termití mraveniště. Zkuste se je pokusit schodit, myslím to vosí hnízdo, nebo rozbít. A uvidíte, co s vámi vosy provedou, ale i ti termiti. Je jim přírodou vrozeno, aby si svůj majetek, hnízdo, který si, nebo plameniště, který si vlastní prací a pílí vybudovali, aby si ho bránili. Když jsem s dětmi udělal takový pokus, chodili jsme hodně do lesa, a našli jsme tam v lese poměrně dost hluboko při našich plujíčkách na kolách, tak jsme tam objevili dvě velká mraveniště. Při poblíž se by bylo to tak 10, 12, 15 metrů od sebe. Každé z nich bylo vysoké aspoň metr. Položil jsem mezi obě mraveniště krajíc chleba, který jsme měli sebou k svačině a sedli jsme si o kus dál, a pozorovali jsme, co se bude dít. Ten krajíc chleba nejprve objevili mravenci z jednoho mraveniště
a byli tam 3, 4, 5, začali ho okusovat a trhat z něj ty drobky, ale tam ti mravenci utíkali zpátky do toho mraveniště a během chvilky se tam valila řeka těch mravenců. Odlupovali a ty malé kousky nosili do toho mraveniště. A další, a těch bylo víc, se snažili ten krajíc odtáhnout, jako to třeba dělají s listem. Ale jenomže potom ten krajíc objevili ty mravenci z toho druhého mraveniště. A jen za malou chvíli prostor kolem krajíce doslova zčernal, vážení. Z obou mravenišť se vyhrnuli mravenci, to jsou ti vojáci mravenčí. A začala krutá a nemilosrdná řežba. Těch mrtvých mravenců, vojáků, tam neustále přibývalo. Bojovali, to seděli jsme tam asi 2 hodiny a neustále se valili z těch mravenišť další a další mravenci a další umírali. Potom už se nám to přestalo líbit a tak jsme odjeli. A přitom, vážení, kdyby si obyta mraveniště rozdělila ten krajíc na půl, tak každé z těch mravenišť by mělo dostatek potravy a bez boje, bez mrtvých. Jenomže zákony přírody zafungovaly. A stejně také nesmyslný názor, že by lidé dobrovolně opustili vrozený, přírodou vrozený a zařízený instinkt vlastnění majetku. Oba myšlenkové proudy počítají s tím, že by se k tomuto nedospělo vyšším poznáním, evolucí, ale jen a jen terorem, zákonem, tresty, zkrátka násilím. A proto není divu, že i Marx psal o komunismu jako o velmi vzdáleném cíli. A proto není vůbec podivem, že iluminátům, novému světovému řádu a podobným zločincům se běžně říká neomarxisté. Sedí to na ně jako přišité. A stejně tak osobně neváhám nazvat zakladatele a příznivce hnutí Zeitgeist stejným přívlastkem. Pro mě jsou to totiž taky neomarxisté. Na závěr mi dovolte ještě jednu myšlenku. Už jsem se o tom trochu zmínil, teď ji rozvedu. Co nutí lidstvo vymýšlet stále nové a nové věci, přístroje, technologie? A vůbec proč existuje pokrok? Tou hnací silou všeho je na jedné straně vynaložené úsilí a na druhé straně odměna. A tou odměnou jsou peníze vyměnitelné za hmotné statky. Peníze, mzda, odměny, jakékoliv podobě, ale peněžní, tak ty jsou tisíciletým hnacím motorem lidské práce a snahy. Peníze jsou odměnou a vyjádřením ocenění za práci. Pokud by neexistovala diference v odměňování, pokud by neexistovala hierarchie povolání, ale vše by bylo zgleichschaltované pravidelným a ničím nezaslouženým příjmem, kdo by podstupoval martýrium vzdělání? Kdo by se snažil vymýšlet nové a lepší přístroje, když mu za to nic nekynulo? Nebo když by mu za to nic nekynulo? Obávám se, že jen málo kdo. Pouze ti lidé, které by k tomu nutila jejich posedlost. To jsou ti, kteří by pracovali jako koníčka, by měli práci. Placením paušálních peněz zpočátku a jejich zrušení později by podle mne vedlo k jedinému výsledku. Lidstvo by začalo degenerovat, blbnout. A o to přece asi jde. Zbavit lidstvo výsady přemýšlení a vědění, učinit z něj přitroublé ovce, vhodné jen
otročit elitám, to je zřejmě cíl. A je zcela lhostejné, zdali by se to podařilo iluminátům nebo hnutí Zeitgeist. Já osobně mezi oběma těmi systémy dělám rovnítko. Takže, vážení posluchači, to byla moje taková připravená zamyšlení o tom, co by se, co to je hnutí Zeitgeist. Já jsem opravdu přesvědčen o tom, že prvotní záměr byl velice dobrý. Ale pojďme si ještě složit pucle. V roce 2008, to všichni jistě víme, vznikla hypoteční krize u banky Lehman Brothers. Rozšířila se na celé Spojené státy, byla uměle vyvolána samozřejmě, protože byla uměle připravena bankéři a postihla ekonomická krize celý svět. Konec konců jsme to pocítili o něco později, v roce 2009 a především 2010, i my tady v České republice. A kdy vzniklo hnutí Zeitgeist? Přesně v roce 2008-2009. Jako lék na to, že ve Spojených státech, protože to vzniklo ve Spojených státech, náhle zůstali desetitisíce, statisíce lidí bez jakýchkoliv prostředků. My jsme o tom málo věděli, protože nás se to až tak nedotýkalo. Ale ve Spojených státech ty hypotéky byly už tak rozjeté, že si tam lidé na dluh kupovali pomalu cigarety a lístky do kina. A když se zhroutili banky, když se zhroutily uměle vydělávané peníze z úroků a z půjček, protože banky vydělávají na tom, na půjčkách, tak ti lidé přišli o všechno. Neměli domy, mnohdy přišli o práci, protože samozřejmě banky neměly peníze, nemohly poskytovat provozní úvěry firmám. Statisíce byly, možná i miliony lidí byly bez práce a prožili si martyrium. V té době, v této hospodářské krizi, se rázem zvedly statistiky sebevražd ve Spojených státech. A právě v této době, v této tvrdé a kruté době ve Spojených státech, někdo vymyslel hnutí Zeitgeist. A propagoval to režisér a propagoval to futurolog stoletý, dneska 101letý. A má to stejné, podle mého názoru, stejné kořeny jako teze a směřování nového světového řádu. Já jsem přesvědčen, 100% přesvědčen, že hnutí Zeitgeist bylo vymyšleno na popud nového světového řádu, protože jenom člověk, který trpně přijímá všechno, co se mu nařídí, který se bude snažit o vyšší úroveň poznání, tak ten člověk se o změnu systému snažit nebude. Co je mi platné, když by přišel imigrant ke mně do baráku, tak jako se to stalo nebo dělo v Itálii a jinde, a chtěli se vloupat do mého domu, aby tam mohli drancovat, jako to dělají běžně, a já bych na ně vyrukoval s vyšší úrovní poznání, a snažil bych se je přemlouvat, že to, co dělají, přece nedělají, že dělají špatně, že by to dělat neměli. Myslíte si, že by to odradilo vyšší úroveň poznání jednoho jediného útočníka,
jednoho jediného, nevzdělaného, negramotného ve většině případů, člověka, který je přesvědčován svými imámy, že on, ač totální blbec, je nadřazen Evropanům, protože je muslim a my jsme pouze kafíři a my jsme pouze otroci. Já jsem přesvědčen, vážení, že by tato úroveň vyššího poznání nepomohla jednomu jedinému člověku, který by byl takto napaden. Ale člověk, který by se bránil, který by vzal zbraň jakoukoliv a bránil by svůj majetek, svůj život, své bližní, tak ten by měl větší šanci na přežití. A bylo by úplně jedno, jestli má vyšší úroveň poznání nebo ne. Druhá věc, která mě tam vadí, že se tam hovoří o planetárních zdrojích. Znamená to, že pokud máme málo ropy, no tak se nebudou vyrábět auta. A jestli se budou auta přidělovat, tak na co by tady dělali těch aut tolik značek, když by stačilo jedno, jedna značka. Proč by se dělali tolik druhů telefonů? Když by stačil jeden, když by se to stejně dávalo lidem za zásluhy. Jsou to neomarxisté jedni jak druzí. A já se obávám, moc se obávám, že to má všechny rysy sekty. Já jsem se kdysi v rádiu zabýval podrobně v jednom pořadu různými sektami, kde jsem vysvětloval jejich učení, těch jejich guru a jejich chování a ve velmi, velmi vysoké míře procent se to shodovalo. Vážení přátelé, já jsem přesvědčen o tom, že naopak lidé musí v sobě objevit svoji biologickou zásadu. Proto tady vznikly. A to je put sebezáchovy. Namísto toho, abych se snažil dosáhnout vyššího stupně poznání, musím křičet a řvát a snažit se o změnu. Snažit se vyházet ty, kteří mě do tohoto cpou, kteří mě do tohoto nutí. A proto se domnívám, že na rozdíl od prosazování těchto tezí je dobré, aby tady vznikala silná občanská společnost. Aby čím dál tím, ano, je potřeba, aby lidé prozřeli. Je potřeba, aby zavrhli svoji nedělní knedlíkovou pohodu. Aby si uvědomili, že už nám tady, stejně jako v celé západní Evropě, tak v západní Evropa už je ztracená. Ale tady, na východě, máme ještě šanci. Ale zvolit, změnit to můžou jenom volby. Bohužel, a to by bylo na jiné téma, máme stále méně možností, jak volit někoho jiného, než ty, kteří jsou dnes u moci. Takže, vážení přátelé, tady mám takže já to vám jinak. Vážení posluchači, teď si dáme jako obvykle přestávku hudební nějakou a potom, pokud budete mít chuť a budete chtít, můžete mi přímo do vysílání zavolat na telefon 731 720 756 do studia Beta. A můžete mi k tomuto dnešnímu tématu říci své připomínky, otázky, nebo i se mnou nesouhlasit, protože já samozřejmě mám na některé věci určitě, věci mám svůj názor, nicméně nikdy neberu nikomu názor jiný, protože to je totiž systém za prvé slušnosti a za druhé demokracie. A takže po přestávce
Můžete psát SMSky, už mi tady dvě přišly, a nebo i volat, ještě jednou opakuji, 731 720 756 a po přestávce se budu těšit na vaše připomínky. Máme po přestávce, vážení posluchači, a je tedy místo pro vás. Já doufám, že na telefon už je studiový telefon zapnutý, že na telefonní číslo 731 720 756 budete volat nebo psát SMSky a budeme si o tom problému, který jsme tady nastolili, povídat. Pokud by se tak nestalo, tak bychom museli náš pořad předčasně ukončit a dát nějaké reprízy. Takže já si vezmu první SMSku, kterou mi poslal pan posluchač Luděk a napsal mi: Dobrý den, dočetl jsem se, že ve Švédsku se na tento systém placení od narození začíná najíždět a bylo napsáno, že se jedná na naše peníze asi na 15 000 korun za měsíc. Mně by to vůbec nevadilo, protože já dřu jak kůň a mnohdy čistého těch 15 000 ani nemám. Tak se domnívám, že by to bylo lepší. Já bych panu posluchači Luďkovi chtěl říct jenom jednu věc. Víte, člověk musí pracovat, aby v podstatě byl opodstatněný jeho život. Protože bez toho, aby člověk se snažil o něco, tak by se dostal na úroveň, aspoň tak to vidím já, zvířete v zoologické zahradě. Protože jestliže je ve volné přírodě svobodný lev, tak má moc práce, aby ulovil svou potravu. V zoologické zahradě se z něj stane tupé, líné hovado, které jenom leží a přežívá, protože nemá žádný jiný smysl života. Dostane vše, co potřebuje k tomu, aby přežil. Já to vidím, uvedu osobní příklad. Já rád pracuju se dřevem, myslím palivovým dřevem. A vždy, když jsem se kvůli tomu naučil pracovat s motorovou pilou a když rozřežu ty klády, které mi přivezou a to dřevo voní, protože je čerstvé, než mi vyschne, tak tam sedím, kolikrát odpočívám a říkám si, to je tak nádhera, jak to voní, to dřevo. A mám z toho radost, když vidím, jak mi to tam přibývá. Dříve, když jsem ještě pracoval, než jsem šel do důchodu, tak jsem vždy byl strašlivě rád, když se mi podařil udělat nějaká reportáž, nějaký článek, který vzbudil odezvu u lidí. Protože moje práce byla oceněná tou odezvou. Ano, byli tam lidé, kteří stejně jako tady u nás v rádiu mi nedávali, protože měli jiný názor na tu věc, jinou myšlenku, jiný přístup. Ale četli ho. To znamená, že člověk má radost z vykonané práce. A teď si vezmeme, co by se dělo, kdyby lidé od narození dostávali těch zmíněných 15 000 korun. Chodili by do školy? Proč? Na co by chodili do školy? Na co by se vzdělávali? Na co by se učili? Učení bolí. Ten, kdo chodil dlouho do školy, tak to ví. Nebyl by důvod. To znamená, že by ten člověk ztratil smysl života. Oni taky tvrdí, že tím, že by dostávali všichni to hnutí Zeitgeist, to, co by potřebovali ti lidé, takže by se de facto úplně vymazala násilná trestná činnost.
protože většina trestných činů je páchána kvůli zisku, kvůli penězům, kvůli věcem, to znamená kvůli zisku. Kdyby všichni měli všechno, tak by nemusel dělat trestnou činnost. Já se domnívám, že by se ta trestná činnost nevymazala, že by se nezlikvidovala, jenom by se změnily příčiny. Protože ti lidé by tu trestnou činnost páchali třeba jenom proto, že by chtěli mít, dostali by od toho státu něco, nějakou věc a chtěli by mít jinou, nebo by ten druhý, že by se to vraždilo zase a napadalo ze závisti, z nesnášenlivosti, z lidské zloby. Já jsem přesvědčený, že by se trestná činnost vůbec nesnížila. A hlavně lidstvo, a to je ten důvod, vážení, by začalo degenerovat. Představte si, že když se domestikovali psi, tak ti psi byli životaschopní. Když dneska byste vzali svého psa, a může to být třeba i německý ovčák, jakýkoliv bojový plemeno, a dáte ho, odvezete ho do lesa a necháte ho tam, tak ten pes umře hlady, protože už zdegeneroval a není schopen v té přírodě žít tak, jak žil dřív před tou domestikací. Podobné to je i s těmi zvířaty v té zoologické zahradě. A já, abych se vám přiznal, tak já jsem pracoval docela rád. Mě práce bavila a neumím si představit, že bych dostával peníze za nic. Zkrátka, považuji to za další krok k degeneraci a k zotročení lidí. Podíváme se na další SMSku. Tak. A tak tady vidíte, co jsem říkal, že i někdo se mu to líbit nebude. Posluchačka Martina mi napsala ironicky, že jsem lepší než Česká televize. Posluchačka naštěstí jen tohoto pořadu Martina. Vážená paní Martino, já vám děkuji za váš názor, protože jsem čekal, že lidé, kteří věří hnutí Zeitgeist, budou podobné názory psát. A je mi líto, že jste posluchačka jenom tohoto pořadu. Zase jsou jiní, kteří jsou s tím spokojení. Tady mi napsal pan posluchač, momentiček, já si to... Zdravím vás, pane Kapale, díky za dnešní téma. Cílem toho je tupé a snadno ovladatelné stádo. Věřím však, že to nebudou mít až tak snadné oni zrůdní sektářcí pomatenci. Stále však věřím ve zdravý lidský rozum a vývoj evoluce. Žel bude opět bezpočet zbytečných obětí, napsal Jirka z Harachova. Jirko z Harachova, já se z toho obávám taky. Opravdu se obávám, že bude hodně a hodně obětí, pokud se to podaří realizovat iluminátům. A jsem přesvědčen o tom, že ilumináti jsou i za tím hnutím Zeitgeist, protože se nejedná o nic jiného než o zotročení a devastaci lidí. A ta devastace se dá dělat několika způsoby. Já jsem tady před časem měl, a to je i pro paní Martinu nebo slečnu Martinu, jestli tady vydržela. Já jsem tady před časem měl pořad o tom, jak se, a zase ve Švédsku, začínají čipovat lidi. Víte, Švédsko je takovou výkladní skříní iluminátů. Švédsko zavádí jako první stát v Evropě všechny ty vymoženosti v úvozovkách, které si ilumináti vymysleli na zotročení lidstva.
Výsledkem je toho, že Švédsko čelí největší migrační vlně od dob 30. války, větší nežli za druhé světové války, protože ti slušní, inteligentní a rozumní lidé už ve Švédsku žít nechtějí a neumějí. A tak utíkají ve velkém počtu. A tam se čipujou lidi malým čipem. Říkám, měl jsem o tom pořad, jde to najít v archivu, že se to dává do té kůže mezi palcem a ukazováčkem. A teď si představte, že jsem tam četl názor lidí, kteří takhle byli očipovaní, že to je úplně parádní. Oni nepotřebují otevírat auta ničím jiným, jenom přiloží ruku, peníze si z toho z bankomatu vyzvednou, do práce nepotřebují žádné karty na vstup, nic. Jistě, jenomže ono se tím dá ovlivňovat i myšlení. A teď si představte, když se zrušejí peníze a bude se zpočátku bezpeněžní styk, to znamená pouze virtuálními penězmi na kartě, tak se stane, že tam někdo řekne, a mně se tohle nelíbí, já bych chtěl to. A oni, jak už jsem o tom hovořil, oni mu zablokují peníze. Nedostane se k ním, ke svým penězům se nedostane. Já jsem v knize 13 satanských pokrytních dynastií Robina de Ruyter četl o tom a v podstatě i v knize Franka Hillse USA v rukou velkého bratra oba dva autoři se shodli na tom, že svoboda, opravdová svoboda člověka je v hotových penězích. Nikdo neví, za co je utratíte, své vlastní peníze, kde je utratíte, nemají o vás přehled. Proto se dělají EET kvůli špiclování, proto se dělají čipování lidí. A náš ministr, bývalý ministr zdravotnictví, prohlásil, že ať se to rodičům v České republice líbí nebo nelíbí, že malé děti po narození budou čipovány, že to je pokrok. Je to přesně v intencích iluminátů a jsou ty čipované děti by byly ovladatelné a ovládané. Takže ano, pane posluchači Jirko, já taky věřím a proto ten pořad byl, proto ten pořad vznikl, že přece jenom mezi lidmi na světě, nejenom v České republice, bude víc těch, kteří nebudou chtít a budou odmítat se nechat takhle zdegenerovat a spacifikovat. Takže to k tomu. A pak mi přišla ještě SMS-ka, že ten film o Zeitgeistu a jeho dodatek se lze shlédnout i na YouTube.com a tam si ty zájemci můžete ty vaše teda tyto filmy tři, které tam jsou, tak si je můžete na ně podívat a můžete se zamyslet, jestli je to dobrý anebo špatný výmysl toto hnutí. Takže nevím, zdali by jste měli chuť, ale říkám, můžete se na to podívat, je to tam k nalezení. Další SMS-ka, která mi přišla, tak je napsaná od posluchače. Asi Šándora, který byl ve Švédsku a říkal, že tam si ti lidé dokonce pochvalovali, když byli čipováni a že odtamtud odešel. Ano, já jsem to taky četl, jak to pochvalovali. Víte, když začali nacisti svážet lidi, židy, do koncentračních táborů, například do Terezína, tak mě bylo vždycky divné, proč se ty lidé nebránili. Máme tady telefon, tak ho vememe. Prosím, slyšíme se?
Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, já vás zdravím, Standa. Dobrý večer. Já bych teď chtěl připojit, jestli vám to nebude vadit trošku do debaty. Ano, povídejte. Jo, já bych jako se chtěl vrátit ty předchozí, jako jak jste říkal o těch čipech a o těch kartách a ano. O takových. Já bych chtěl jenom jedno poradit lidem. Ať se vykašlou na celý karty, kde je jména nebo tak. Mě když se ptá ženská na pokladně, jestli chcou nějakou, jestli mám kartu, já říkám ne. Vaši manažeři nemusí vědět, co já kupuju, co já právě konzumuju. Že právě říká, aby oni si získali ty lidi a lidi, aby se z toho netěšili, že můžu přikládat kartu, kterou já nepotřebuju, pín a to všecko. To je všecko, oni všecko vědí, co vy kupujete, kolik máte spotřebu. O každým jedním oni už dneska vědí. Jako. Je to tak, tak, ano. Ano, je to tak. Tak jako, proto já jsem... Tak to na celý karty, nebo na to tež, jak oni ty nabídky, oni dávají všude v jedným tým, oni když nebudou mít odbyt, oni to aj tak sníží, protože oni potřebují prodat dneska, jako, o to jde všecko, jako. A tak to oni mají přehled o každým, co koupí, jestli knoflík, nebo co koupíte, oni všecko vás vědí, jako. Je ten a... Ale jako, nejenom... V volbách, jako pane Kapala, jestli ještě můžu dodat k těm volbám. Podívejte, kdyby volby něco mohli změnit, jiné, oni vám je zakážou. To už je takový, jako, takový staří. Víte, jak říkala i Stalin. Volby ovládají ti, co počítají hlasy. A tak to platí. A to platí takto. Já mám dojem takový, že tady už není vůbec na co čekat, jako tady prostě už ten lid se musí probudit. Jak vy říkáte s panem Kureka, ta knedlíková pohoda už se musí. Jak to dobře zpívá, že Tomáš Orta zpívá v té písnice, že nepřítel nám šustí ze za zahradama za tím, že a plně nám modře hoří, já přesně nevím ten test. Ale prostě ty lidi už se musí probudit. Oni se probudí. Uvidíte, že se probudí. No a tam pak, dneska víte, co na tu mládež. Nemůžete vůbec spolíhat. Oni už mají tak vyplachnutý mozky z té školy. To se člověk tak to se na tím hrozí, co bude za 10 roku. Je to tak. Je to tak. Jenom tak, pane Kapale, jsem se chtěl zapojit s váma, že do toho, že pár vás poslouchám, jako, že, a už si těším zase na pana Veka, jak jde, že? Pano, bude takže, v pátek. Tak ještě jednou v pátek bude tady. Ještě jednou bych vám chtěl popřát všechno nejlepší, hodně úspěchu, ať se vám daří. A ti zločinci, co vymysleli to speciální komando na nás, jakože že vy vytváříte nějaký falešný, jako ty hoaxi, nebo takový. Prosím vás, ta česká televize, to chce nenasledovat, to je žumpa, to je odpad. Já si to myslím taky, ano. Dobře, tak se s váma loučím, budu vás dát poslouchat. Děkuju, nashledanou. Tak. Já bych mu tady se ozýval další posluchač, takže prosím posluchače, který chtěl volat, aby se znova ozval. Byli to dva posluchači, takže tady můžou teďka volat, je volná linka. Takže zatím nevolá nikdo. Takže zkusím zavolat já, tady posluchači, který mi volal. Nezavěšujte, prosím. A takže pán se snaží dovolat, takže uvidíme. Já bych jenom tady měl teda další tu SMSku a v té SMS se mně píše, nebo se píše v podstatě to, že nejenom hnutí Zeitgeist, ale i další podobné uvozovkách, tady bylo napsáno sekty, píše to Ludmila, se snaží oblbovat lidi. Tak máte pravdu. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme ano, se? Ano, slyšíme se, ano. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu je Martin Ben s Michalem Zdren, Zeitgeist. Ano. Na základě vašeho v podstatě prezení posluchačům ve vašem pořadu 25. srpna, takže ještě na svobodném vysílači, že máme také možnost zavolat, že není problém, abychom se zúčastnili vašeho pozadu o hnutí Zeitgeist. A když o něm tady tolik víte a budete mluvit, respektive mluvíte, tak bychom k vám taky měli tady několik otázek, týkající se hnutí Zeitgeist. Můžeme si tady zúčastnit? Můžete jako každý položit otázku. Tak se můžete položit otázku.
Dobře, tak já těch otázek mám celkem 38, ale... Tak já vám, pane Beme, já vám řeknu jednu věc. Ano. Přečtěte si novinářskou příručku, co znamená interakční pořad. To není o tom, aby si z pořadu jiného rádia nebo média někdo udělal vlastní prezentaci. Máte možnost jako každý jiný položit jednu otázku. Pouze jednu otázku? Ano. Dobře, tak já teda si tady položím jednu otázku. Tak co do otázka číslo 7 k tomu pořadu, který jste měl nedávno. V čase 17.09 tvrdíte, že Zeitgeist založil v roce 2009 člen NVO Steve Jacobs. Můžete nám prosím, co by příznivcům, sympatizantům a členům hnutí Zeitgeist a i posluchačům vašeho rádia o tomto pánovi něco povědět? My totiž tohoto člověka neznáme, slyšeli jsme o něm až u vás. Jak jste na to slyšel, odkud jste na této informace a jak konkrétně jste si ověřil? Steve Jacobs byl novinář, podobně jako režisér, o kterém jsem hovořil, a podporoval pana Freska a podporoval hnutí Zeitgeist v roce 2009 a našel jsem to, prosím vás, na internetu. Dobře, já si nepamatuju už od té doby přesně, kde to bylo, ale to jméno jsem našel na internetu, když jsem se o Zeitgeistu začal zajímat. Takže tady nám volají další, já vám děkuji za otázku a nashledanou. Nashledanou. Tak teď mi volal Jenda Sopavý, prosím. Takže se podíváme. Přišel, ano, Jenda Sopavý, takže ho zavoláme zpátky. Já tě zdravím, jen doslyšíme se? No, slyšíme se, Vladimíre, slyšíme. Akorát si volal, když jsem měl jiný telefon. No, protože tam teďka hovořil si v radiu, máš tam nějakého... Ne, to je zpoždění, můžeš hovořit. Jo, tak, můžu hovořit, Vladimíre. Já ti děkuji za tento pořad, protože je to velice zajímavé. Já jsem sice ten Zeitgeist, jo, já jsem si to pouštěl na YouTubeku. Ano. No, ale nevěděl jsem o tom všem, co jsem se teďka dověděl o tebe. Že člověk se má pořád vzdělávat, jak já říkám, že pořád se doví něco nového. A já jsem fakt moc rád, že jsi to tam zařadil dneska, ten pořad. No. Ano, zařadil no. Jsem to a o tom Zeitgeistu, najdeš to i na internetu, když si to tam dáš, tak tam najdeš všechny podrobnosti. Já vím, tam jsou všechny, ale ty trošku to rozved jako o tom víc, jako trošičku, tak k tomu se zvyjadřil. Dalo by se protože jsem přesvědčen o tom, že hnutí Zeitgeist bylo založeno na popud nového světového řádu kvůli prosím tebe, stiš si rádio. No já mám stišené, mi to nic nehraje, já to mám výple úplně. Já to tam slyším něčem. Teď mi to naskočilo, aha, pardon, já to jsem z mobilu teďka, no, poslouchal a vypl jsem, tak, jo. Tak, protože no, to bylo slyšet to rádio a to strašně ruší. Jak jsem říkal, vzniklo to přesně v té velké krizi a znova se to dá najít všude na internetu a srovnal jsem hnutí Zeitgeist s tezemi nového světového řádu, protože jsem přesvědčen o tom, že to je utopie a že to je jenom na zotročení lidí. Samozřejmě jsem předpokládal, že se ozvou Zeitgeistáci, protože ti jsou přesvědčení, že to je dobrá myšlenka, ale já jim to neberu, ať si to myslí. Ale já to považuji za jednu takovou odrůdu sekty. Já mám to přesvědčení. Ano. Tak. Dobrý, děkuji ti, Vladimíre, zase jsem se trochu poučil a proto já poslouchám Svobodné radio, bo tam jsou také pořady, které tě vždycky něco zase poučí. Já zase jsem tak úplně vzdělaný a chytrej,
a rád se poučuju. Ale no, proto tady Svobodné rádio je. Právě, a proto je, a proto bych byl rád, kdyby to víc lidí, protože já, když to slyším různé ty pořady, říkám, kruci, kdyby se to různí lidé poslechli, dověděli by se a by se jim obřížil, ten obzor by se jim rozšířil trošičku, no. Ale bohužel, no, některé to nezajímá, no. Ano, některé to nezajímá, no. Ale s tím nic neděláme, Jendo. A s tím neuděláme nic, ano, ne, máš ne. Pravdu, to já teď říkám, když někdo nechce, tak ho nepřesvědčíš. Přesně no. Tak, přesně no. Tak. Ano. Vladimír, zdravím tě, zdravím vás tam všechny, bo já poslouchám pořád Jajo, Silvi, Jajo, to no, no, všechny. A jsem rád, že také pořady jsou a vždycky vás budu poslouchat. No akorát se neposlouchal vždycky na dopisy posluchačů, protože by jsme měli výbor a já jsem to nestihnul. Už dál, to se pustím zítra. To si pustím zítra, no. Tak no, jo, ano, Jendo, ano, díky, měj se hezky. Ano, taky, dobrou noc, zdravím. Ahoj, zdravím. Ahoj. Takže to byl náš posluchač Jenda. Jinak k tomu, víte, vážení posluchači, jsou lidé, kteří si udělají z vysílání třeba Svobodného rádia vlastní program. Pán, co volal předtím, měl připravených 38 otázek. Ptám se, je to obyčej, je to normálné, normální? Ano, slyšíme se? Dobrý den, pane Kapale, tady Michal Mauser z Hnutí Zeitgeist. Já bych chtěl jenom upozornit posluchače a vám samozřejmě. Nezlobte se na mě, ale reklamu Hnutí Zeitgeist se na Svobodném rádiu vysílat nebude. Kdybyste položil otázku, tak bych vám odpověděl, ale propagaci tohoto hnutí, které neuznávám, na Svobodném rádiu určitě nestrpím. Tak se podíváme. Další SMSku. Ajaj, tak. Že nevím, tady mi napsal další posluchač, který se nepodepsal, že o hnutí Zeitgeist nevím vůbec nic. Vím jenom to, co jsem si naštudoval z internetu, a stačí mi to. Každopádně mi ty informace, které jsem si získal na tom internetu, stačí k tomu, abych tomuto hnutí nevěřil. A znova opakuji všem příznivcům Zeitgeistu, že jim nebráním položit otázku, ale bráním a budu bránit dělat propagaci a přednášky z hnutí Zeitgeist. To v žádném případě dělat nebudu. Tak a podíváme se, jestli přišla další SMSka. Tak zatím mi tam nepřišlo nic, takže vážení posluchači, pokud by už kromě příznivců Zeitgeist, který by samozřejmě bránili, ale já jim to neberu, já jim vůbec neberu, aby si to... Oni mají své pořady na jiném rádiu a mě by ani ve snu nenapadlo tam volat. No, a jsou to pořady, které s kterými taky nesouhlasím, ale je to jejich názor, je to jejich rádio, ať si to tam vysílají. Takže asi tak. Takže pokud už nebudou žádné dotazy, tak já teda budu muset vysílání ukončit, protože už jsem řekl všechno, co jsem říct si chtěl a počítal jsem s tím, že je to téma, které by mohlo naše posluchače zajímat. A že tu druhou hodinku, tak jako to je s různými hosty, že strávím povídáním. Ale znovu opakuji, nedopustím tady dělat reklamu hnutí, které neuznávám. To je naprosto logické a známé. Na otázky jsem na jednu otázku, jako každý by odpověděl. Takže se podíváme, zase bude, kdo to bude volat. Ano, slyšíme se, dobrý večer. No, tady ahoj. Mirek, dovolal jsem se do Svobodného rádia. Ano, dovolám. Ahoj, tady je Mirek Hloubětín z Prahy. A já bych chtěl říct jednu věc.
Je to velice zajímavý postřeh, si myslím, a myslím si, že kdo bude chtít napadat třeba tebe za to, že si scháníš nějaký informace po internetu a nevíš třeba nějakou tu adresu, kde jsi to získal, tak já si o tom myslím to, že už ze samotného principu je mi jasný, že pokud takovýhle věci, jako je Zeitgeist, který jsem dřív propagoval, ale díky tvýmu pořadu jsem teďka právě přišel na to, že každá zlatá cesta může být hej, vodítkem do pekla. Jde o to, že tam jde o ty principy hlavně, jo? Tam jde o ty principy, o ten princip toho, že teďka vlastně jsem přišel na to, že totální kontrola bezpeněžního systému, to přece na to člověk nepotřebuje mít zdroje z internetu. Na to člověku přece stačí selský rozum. Aby člověk přišel na to, že v takovém systému by o tobě věděli úplně všecko. Takže to taky není dobrá cesta, ten Zeitgeist, si myslím. Já si to myslím taky, navíc ta otázka od Martina Béma zněla na pořad z 25. srpna loňského roku. No. A za půl roku já už si opravdu nepamatuju přesnou adresu. A chtěl bych vědět, kdo by si to pamatoval, kdyby si to tam nehledal, jo? Kdyby si na to nepřipravoval. No. Já si myslím, že vůbec jako nechat se takhle napadat, třeba dejme tomu, kde k tomu přišel k těm informacím, a takže to je úplně zbytečný, protože tam jde přece o ten selský rozum. O to, že pokud to něco bude dělat totálně bezhotovostně, no tak tam potom samozřejmě, když to budou všechno řídit počítače a každý k tomu bude mít vlastně tam přístup, ten správce těch zdrojů k tomu bude mít přístup, že jo. Takže o tobě budou pak vědět úplně všecko. A to je totální ztráta svobody. Vlastně každý pak bude vědět, co si kde koupil, za kolik a tak dále. Takže dokonce, myslím, dokonce to může jít tak daleko, že oni budou potom řeknou, že lidé jsou moc obézní, protože kupují tlusté a nezdravé potraviny. Ano, ano. Budou podle toho vědět i, kdo si to kde koupil a nedostaneš třeba zdravotní ošetření a takovýhle věci. Jo, no, to je totální kontrola, totální kontrola obyvatelstva. A bezhotovostní režim si myslím, že není dobrý. Myslím, že jsem na to přišel nedávno, ještě jsem dřív to propagoval, ale dneska už vím, že by to byla totální ztráta soukromí. Naprostá ztráta soukromí, naprostá ztráta identity člověka, protože oni umějí z těch informací ti odborníci vytěžit věci, o kterých se nám ani nesní. A oni už tím začínají, když si vem třeba Penny. Mám kartu do Penny, že jo, na akce slevy, a i když není nic ve slevě, tak oni vás vždycky požádají u pokladny, jestli máte kartu. No ano, přesně. Takže tam se eviduje na vaše jméno, co si člověk koupí, ano. A přesně. Oni s tím pak nakládají, kdo ví, jakým způsobem, o tom ani nevíme. No, hlavně oni potom s těmi informacemi obchodují mezi sebou, protože potom chodí domů různý letáky a takovýhle věci, e-maily a tohleto. To je jedna věc. Druhá věc je, já naprosto nechápu, když už se dělají tyhle karty, proč tam chtějí mít tolik osobních údajů. Proto taky já žádnou kartu nemám a nikdy bych si ji neudělal, protože to je přesně to, o čem hovořím tady v tom pořadu. Ztráta, naprostá ztráta soukromí identity. Jo, ano, to je tak. Přesně tak. Takže já přeju krásný nový rok, ani jsem nepopřál. Tak přeju dodatečně a já teďka budu dál poslouchat a se vám dál daří. No snad se nám bude dařit. No. Snad nám to pan Chovanec nezarazí. No. Dobře, tak jo. Tak jo. Díky za zavolání, taky hezký večer. Ano. Marek Hovětní se loučí a naschledanou. Naschle. Tak tady mezi tím volal další posluchač, tak bych ho poprosil, teď má právě možnost zavolat, protože je telefonní linka volná. A tady mi přišla SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Já jsem se o Zeitgeistu dozvěděl před půl rokem. Něco jsem o něm hledal podobně jako vy na internetu,
A nakonec jsem přišel k tomu, že to je jenom další nástroj, jak oblbovat lidi. To mi poslal posluchač jménem Jiří. Takže pane Jiří, já jsem si to taky takhle naštudoval, protože jsem se o to zajímal a já nemám rád, když se z lidí dělají ovce. A tady se právě z lidí dělají ovce. Už jenom proto, že by se ekonomika provozovala, nebo ekonomika by se odvíjela z planetárních zdrojů. Když si to přeložíme do lidské řeči, do normální řeči, co to znamená? Budete mít třeba rád, vymyslím si teď, kuře. Ale těch kuřat bude mít rádo strašně moc lidí, ale ty automaty jsou naprogramovány na určitý počet a ty kuřata by se nevyrobily. Oni by se vyrobili sice naddimenzovaně, jak uvádí pan Fresco, ale nestačili by. No takže byste je nedostal. Musel byste si vzít místo toho kuřete třeba, já nevím, vymyslím si třeba nějaké vegetariánské jídlo. Protože to je důsledek toho, že by ekonomika fungovala na základě planetárních surovinových zdrojů. To je přesně o tom, co jsem hovořil, že by nebyly auta, protože ropa dochází, takže by nebyly. Taky je nepotřebujeme. Tam se uvádí v té jedné tezi, jak jsem tam četl, že by lidé dostali vše, co potřebují pro spokojený život. Otázka je, co to je? Kdo stanoví tuto hranici, co je spokojený život a co není spokojený život? Teďka nemluvím o té přechodné fázi s tím, že by se dával ten nezadatelný příjem, to, co dělají ve Švédsku, na naše peníze těch 15 000, ale už ten vrcholný svět podle hnutí Zeitgeist, kdyby vůbec nebyly peníze, by se zlikvidovaly peníze, zlikvidovaly by se banky a všechno by se rozdávalo na základě něčeho. Ne, tam jsem nikde v té tezi, v tom projektu Venus, jsem nenašel, podle jakého klíče by se to těm lidem rozdávalo. To by tam byl nějaký velký bratr, který by to rozděloval, nebo na základě digitální nabídky a poptávky. Takže já bych šel na internet a napsal bych tam, že třeba chci třeba Čínu a oni by mi ji poslali. Jo? Takže asi tak. Slyšíme se? Další telefonát? Haló? No ano, slyšíme se. Tamara? No, dobrý večer. Dobrý večer. Vladimír, já jsem chtěla říct, že ten pán, co tam mluvil předtím, taky nepoložil otázku. A ty, když nepoložil někdo otázku, tak zhotípnul. Tak proč ten pán jako měl tuhle přednost? Nechápu. On tam nepoložil otázku, já jsem... Tamaro, prosím tebe, já jsem říkal, že... Můžou říkat lidé názory, ale zásadně odmítám, aby mi pan BM tady dával 38 otázek a aby si z toho dělal reklamu na hnutí Zeitgeist. To kdybych já ve vašich pořadech něco takového udělal, já bych to tam neudělal, jo, tak by se vám to taky nelíbilo. Tak. Prosím, to byla paní příznivkyně Zeitgeistu, která mi vyčinila, že jsem nedovolil pokládat představiteli Zeitgeistu možnost 38 otázek. Jak ten pán předtím mluvil o tom selském rozumu, tak z toho selského rozumu jasně vyplývá, že by se to tak opravdu dělo jako prezentace. Tak další, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Vladimír Ostrava. Dobrý večer, pane jmenovče. Už jsem se dlouho neozval a musím říct, že nemusím vždycky souhlasit s vašimi názory a postoji, jak už i v minulosti jste určitě zaregistroval, ale
dnešní pořad jako kvituji, protože jste možná mnohým lidem otevřel oči, protože ten Zeitgeist působí velice sofistikovaně a na těch videích, které já jsem zhledl, je spousta, řekněme, pravdivých informací, jak jste už uvedl, ale celkově ten výsledek, jako ten záměr, proč to vlastně jako takhle zorganizovat a proč odmítnout peníze a tak dál, to už tam jako není rozvedeno. Jo? Takže já vám děkuji za dnešní pořad. Velice, velice se mi líbil ten váš příměr s tou zoologickou zahradou, jo, že by de facto došlo k maximálnímu zotročení a degenerování člověka jako takového, který by ztratil motivaci, což je podstata vůbec veškerého lidského rozvoje, si myslím, teda, jo. Čili motivaci by ztratil a byl by porušen jeden ze základních, bych řekl, společenských zákonů, a to je zákon zásluhovosti. Jo? Čili toto s vámi naprosto v tom pořadu souhlasím a ještě jednou děkuji za ten dnešní pořad a vysvětlení. Ono se tam jedná o to, pane Vladimíre, že by lidé neměli motivaci. Motivace, to je motor, který žene člověka za tím, aby chtěl víc, aby vymýšlel další věci, aby se snažil, aby měl lepší bydlení, aby si postavil barák, aby si třeba nebo koupil byt, aby se snažil. Ale pokud člověku vezmete motivaci, tak mu vezměte smysl života. Ten člověk potom žije přesně tak, jak to zvíře v té zoologické zahradě. A já mám obavy, že právě k tomu Zeitgeist vede. Ano, tak o tom jsem mluvil a jediná jakoby jiskřička naděje, si myslím, proč se to neuskuteční, něco takového, a lidi to prohlédnou, tak si myslím, že je v tom, že je to utopie, ano, a žádná utopie se nemůže podle mého zrealizovat. Takže to je všechno, budu končit, děkuji ještě jednou a naschledanou. Naschledanou, já bych jenom dodal, že v podstatě, jak pán mluvil o té utopii, tak i proto se taky těmto lidem říká neomarxisté. A i Marx psal ve svém Kapitálu a v dalších dílech o tom, že čirý a vrcholný komunismus spočívá v tom, že nebudou peníze a všichni lidé budou pracovat ze všech sil jenom proto, že je k tomu bude nutit čest a povinnost. A za to budou dostávat vše, co by chtěli. Ale v závěru potom sám uvedl, že to je zatím hudba budoucnosti, daleké budoucnosti, tudíž utopie. A já to za utopii považuji, protože co je lidstvo lidstvem od prvobytně pospolné společnosti, tak se vždycky za práci pro společnost dostávala odměna. Je úplně jedno, jestli se jedná o odměnu ve formě, dejme tomu, potravin, nebo kožešin, anebo nějakých kusů zlata podpozději. Ta odměna je podmíněná vykonanou prací a práce je podmíněná tím, že za ní ten pracovník dostane odměnu. Pokud a takhle je nastavený lidský život, pokud by se toto zničilo, tak ten člověk by opravdu neměl proč žít. A ještě jednu věc vám řeknu.
Víte, co je pro lidi, kteří se dostanou do důchodu, nejvíc traumatizující? Je to po celoživotní práci. Oni byli zvyklí, a bylo to i ve filmech, ve starých filmech to bylo vidět. Ti lidé byli zvyklí ráno jít do práce, pracovat, dostat za to nějakou korunu. A teďka nemluvím o výši mzdy, protože u nás jsme byli vždycky podkapitalizovaní uměle, ale byli zvyklí, měli takzvaný životní algoritmus. A najednou, když jdou do důchodu, tak oni se na ten důchod těší. A já jsem se na něj taky těšil. Já jsem pracoval ještě přes, jako v důchodovém věku. A pak jsem si říkal, a teď nemusím večer chodit tam na to jednání, tam nemusím dělat nějakou reportáž, to já si budu dělat jenom to. A najednou jsem přišel do důchodu a já nevěděl, co s volným časem a byl jsem na tom psychicky špatně. A toto k tomuto vede podobné utopistické myšlenky. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, tady Praker Václav z Anglie. Já bych se chtěl postavit na vaši stranu, protože já jsem se od vás za tu celou dobu, co vás poslouchám, tak jsem se naučil hodně věcí a snažím se přemýšlet o těch věcech, třeba i sám. Ano, když to v pořádku. Myslím, vy jste člověk, který si najde fakta. Spousta lidí určitě je nechce slyšet. Já jsem třeba dneska v práci mluvil s jedním kolegou Polákem, který mi sám řekl, spousta lidí to nechce už slyšet. Každý chce jenom jít do té práce, odbouchat si ty svoje hodiny a nechce o tom slyšet. Za další, chtěl bych pány Zeitgeist, aby měli respekt do vás, protože já jsem si taky tyhle věci vyslechl na Svobodném vysílači, respektuju to v pořádku, poslechnu si jejich názor, poslouchám váš názor a udělám si svůj úsudek o tom, nebo něco. Já jsem taky obyčejný posluchač, jako posluchač Jenda, ale myslím si, že pánové Zeitgeist vám to jenom chtějí znepříjemňovat a neumí připustit názor někoho druhého. Takže pokud se tu takhle budeme fackovat, tak se ničeho nedobereme. Je to respekt jeden druhýho. Pane Václave, já vám moc děkuju za to, co jste řekl, protože já se těmito vašimi slovy řídím celý život. Já totiž tvrdím jednu věc. Mám jiný názor, než má ten druhý, ale ten jeho názor mu neberu a respektuji, že má jiný názor nežli já. Kdežto oni chtějí utlouct člověka, zničit ho, zadupat do země. A to je přesně chování sekty. Ale já jsem si třeba ty jejich pořady 3hodinový s Pavlem Vávkou taky vyslechl a neřekl jsem tomu nic. Já si prostě to vyslechl. Respektuju to, ale díky vám se to dozvídám z druhé strany a teď si začínám říkat, jo, jestli je to něco pro mě, mě to dává větší smysl tím, co jste dneska řekl v tom pořadu, tak mě to osobně dává větší smysl, že zase nám chcou utahovat šrouby jiným způsobem a jenom nějakou fikanou ští nás chcou zase obalamutit a vytahovat jenom peníze z nás. Oni nám ty peníze chtějí úplně sebrat. To znamená, že by nás dostali do role, do bytka. Vzpomeňte si, jestli jste někdy pěstoval nebo choval nějaký zvíře. To zvíře musí čekat, až mu dáte nažrat. On přijdete z domu, máte tam pejska, jste dlouho v práci, on je hladovej a on chudák musí čekat a prosí a čeká na ten kus žvance. Takhle bych jsme dopadli my, kdyby tady dopadli, nebo kdyby tady ovládli ten svět toto hnutí. My bychom čekali, co nám dají. My bychom si nemohli sami rozhodovat, co chceme si vzít, nebo co chceme si, ale co nám dají. Naprostá ztráta svobody a zotročení. Tak to vidím já. A na druhou stranu, já jim jejich názor neberu. Já bych jim ani nevolal, protože to je jejich názor. Mají na něj právo. Víte, kdysi Voltaire za francouzské revoluce prohlásil na jednoho oponenta: pane, s vaším názorem bytostně nesouhlasím, ale do krve se budu bít za to,
abyste měl právo ho říkat. A to by tohleto si měli ti druhý tohleto říkat. Jo? Nesnažit se zničit. Ale všichni bychom si to měli uvědomovat, respektovat jeden druhýho. Ano, ano. Proč to říká? Proč to třeba zrovna ten pan Kapa dneska takhle říká? Prostě měli bychom se respektovat navzájem. Ano, přesně tak, Václave, přesně tak. Takže já vás budu poslouchat, já beru i informace z zdrojů, nejenom od vás, ale ty informace ze svobodného rádia jsou velice dobrý a srozumitelný, pro mě teda. A vám, pane Václave, děkuju a zdravím do Anglie a přeju, aby vám to tam šlapalo, protože ty informace z Anglie, které dostáváme, tak nejsou moc příznivé, takže bych vám přál, aby se vám tam dařilo. Jo, jo, děkuji. Já si jinak uvažuju o návratu, takže jasný. Děkuju moc, ale děkuju. Tak jo, mějte se moc hezky a díky za zavolání. Mějte se taky. Děkuju, naschranou. Naschranou. Tak vážení posluchači, a to je přesně ono, pan, takže další telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobře, tady je Jirka Harchov. Já teda reaguji na ten dnešní pořad. Je teda strašně zajímavý a těch diskutujících tam byla většina. Já mám teda tady zpětnou vazbu, já jdu vedle. Slyšíme se? Slyšíme se a máte tam zpětnou vazbu, ano. Dobře, dobře. Už je to lepší. Chci vám poděkovat za ten dnešní pořad. Akorát by mě zajímala jedna otázka. Pokud jsou tam takové věci jako planetární zdroje a tyhle ty věci, kdo vlastně bude určovat při tom počtu lidí, kdo tady může být a kdo nemůže, jestli mi rozumíte. Rozumím, já jsem o tom hovořil, přesně tak. Podle jakého systému, jestli to budou takzvaně vyvolení, připadá mi to opravdu něco, co tu kdysi bylo nechválně. Ano. Už jsme si taky prožili. Takže to je jenom spíš takový jako můj úsudek. Ono by těch otázek byla spousta, protože na to navazují další a další. Rozumíte mi? Ano. Tak jenom z místa jenom takhle to poděkování, to téma je strašně, strašně zajímavé, ale i obsáhlé. To je všechno, já vám jinak děkuji opravdu za vaši, jak se říká, za to vše, co děláte. Děkuji. My děkujeme za to, že jste nás příznivě se, že nás posloucháte. Jinak ano, to je to, co jsem se zmiňoval. Někdo to bude, kdyby se to dávalo těm lidem, všem obyvatelům země, tak by to někdo rozhodoval. Přece by to nemohlo jít jenom podle počítačů, jak si to představují se Zeitgeist. Někdo by ty počítače řídil. Korupce, ta by tam byla zase. Já to opravdu považuji za další zotročení lidí. Takže děkuji za váš názor. Tak tady se snažil dovolat ještě posluchač někdo, takže pokud by měl ještě chuť, tak zavolejte, prosím, teď máte možnost, protože máme po 21. hodině a náš pořad bude pomalu končit. Takže posluchač nevolá. Takže vážení posluchači, když jsem koncipoval tento pořad, že, tak volá přece jenom, tak ještě jeden telefon vezmeme. Dobrý večer, Svobodné rádio, já vás zdravím, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tu je Milan, Severní Morava. Já bych to tak vyřešil takovým způsobem, tu budoucnost toho Zeitgeistu, jako bylo to kdysi před revolucí, jak jsme žili za socialismu a řešil se ten komunismus. No a bylo známé Radio Jerevan, kde se posílali dotazy. Ano. A pokud si pamatuju, tak jeden z těch dotazů na Radio Jerevan zněl. Jestli budou... Haló? Slyšíme se, povídejte. Jestli budou za komunismu peníze. Takže odpověď z Radia Jerevan. Optimisté říkají, že budou, pesimisté říkají, že nebudou a opravdoví marxističtí leninisté říkají, že u někoho budou a u někoho nebudou. Ano, ano. Takže díky za ten příměr, protože ten byl naprosto přesný. Takže pane Milane, je to tak. Dobré. Dobře, tak se mějte. Taky, naschledanou. Takže vážení posluchači, to byl poslední dnešní telefonát
A já se s vámi loučím a na závěr chci říct jenom jednu věc, že jsem podobný z hnutí Cajge, že jsem něco podobného čekal. A čekal jsem i to, že budou chtít v podstatě ten pořad zničit, že budou hovořit jenom oni. A proto jsem už dopředu věděl, že jim ten prostor nedám. Protože já na rozdíl od nich jsem tolerantní a když poslouchám některé jejich pořady, protože je taky poslouchám, abych věděl, tak by mě nenapadlo jim ten pořad ničit. A to je přesně ten rozdíl mezi slušnými a neslušnými lidmi. A tím bych se asi dneska rozloučil a ještě jen do budoucnosti příslib takový podobné pořady budu dělat častěji a příště bych se chtěl věnovat trochu ezoterice, mysticismu a podobným záležitostem. Takže někdy v příštím týdnu by takový pořad měl znova být. A věřím, že znova se budou ozývat ti, kteří mají jiný názor a budou ho chtít prezentovat tím, že mě budou chtít zničit. Ale to se jim nepodaří. Takže, vážení, dobrou noc. Poslouchejte i nadále Svobodné rádio a již zítra se budeme bavit s panem Jiřím Kobzou o nebezpečí islámu.